Přemo ovládač je v okýnku. Z okýnka trčí. Tak co, kapitáne, jak by si shrnul dnešní noc? Náročně. Kolik hodin spánku? Já nevím, kdo se spali hodinu. Tak hodinu, no. Hodinu spánku. Dobré ráno. Kotvení po nočce. Všichni jsme strašně krásní. Jo, jako je tady úplně normálno. Can't help but smile.